A panečku, z Mosta do Prosta, to je pohled na mužskou znakařskou semifinále žen 50 znak. 50 znak, to je ta správná disciplína, která je teď na programu. A je tam Mercedes Peris Minchetová ze Španělska, která tam doplavala jako první. To je čas Španělky. 28:49 plavala Henkelen Schroederová z Nizozemska. Snědává 28:53. Drakuhová z Řecka 28.